Takže čau ty lidi. A tohleto je teda video, ze kterého si vlastně bychom si měli ukázat, jak se dá udělat tvorba webu. Ale chvilku počkáme, protože ho teď natáčím s hodně věcma. Tvorba webu je vážně lehká. První vlastně záleží, jak si to uděláme. No a my si to uděláme takhle. Takže jdeme na to. Vyhledáte si doma webnode.cz. No, vlastně to si vyhledáte a pak se tam ukáže, až se mi toto načte, hned vám to ukážu a mít. Hnedka jsem tady jenom jdu psa pustit. Jsem zpátky. Takže teď si nám to bude připojovat asi trošku díl, protože na Webnode, jak já vám ukážu první svoji stránku a pak si ukážeme, jak ji vytvořit. Jde to na udělám si nový kanál, no a dám to i na tu stránku. Určitě budu mít je možné, že třeba budu mít hodně lidí, jakože se na to chytnou. No, takže teď jde přihlášení. Když tady mi počítač jakože, jak bych to řekl, no dobrý, ale nevadí. Jsme tady. Takže jdeme na to, baby. No, ještě počkáme, než si to fakt načte. A vlastně už ze začátku vidíte, že když to není celé načetlé, tak tady je ještě vytvořit web zdarma a tady přihlášení. Takže my se přihlásíme. Tak. Já jsem to tam dal dobře, nevíme, vidíme. Ale to ne, stala se zase chyba. No. Proč máme růžové? To je tak sexy. Ne. Omlouvám se, to byl zkušební, jestli to fakt funguje, aby jsem se nějak nenachytal. Ale můžu vám říct, že Webnode je fakt nejlepší, jakože když máte fakt... Jo, tady pak se ukáže. To si ukážem, takže tady děláme. Takže dáme si přihlásit a určitě, aby nám nemuseli psát, tak já vám dám odkaz pod videem, to bude napsáno. No, takže tady je vlastně, dáme administrace webu a pak vám ukážu, jak je tu stránku. Takže já první jsem ukázal, jak to vypadá, abyste to už viděli. Já nevím, jak vám to říct. No, uvidíte to. Já jsem admin. Tady jo, teď dáme upravit stránky. Vy stačí jenom, když se vlastně, no já si musím ještě změnit jednu věc. Takže tady je moje stránka, jo. To je to let's play.
jsem si tam dal já a to je snad, ještě se to nahrává, ono už vlastně, dá se to dát vlastně, takže tady to máme, no, jo, takhle vypadá můj web, může vypadat třeba u vás jinak, představujte. Jo, tady jsem si dal produkty, náš tým, jo, a hledám, kdo bych chtěl být, hledám 2 adminy nebo adminky, 2, jo, takže jestli bych někdo chtěl být admin, tak mi napíšete, ale budete tam dělat pod jednou podmínkou. Jestli na tom nebudete fakt dělat správně, tak já vám dám všechny škody zaplatit, to se taky dá. Tak, takhle vám to pak bude vypadat, jo? My dáme zavřít, no se to nahraje a odhlásíme se a vytvoříme už web. Bude se jmenovat... Fuj, ani už ne. Jo, takže dáme odhlásit. A jako je poprvé, co natáčím i tady s s tabletem a na počítač. To, jak se to nedává. To fakt poprvé. A na první kanál. Takže. Tak, tady to máme. Název webu. Třeba Eser no? Váš e-mail, tam napsané Lochneska. Doprčit. Lochneska. TV. Ale snad na to nebudete dávat jakože a utočí mi krev, teď jsem byl na skateboardu venku. No, dneska už mám druhého Rockstara. Chtěl jsem natočit video a si to musíte Rockstara, abych mohl pít. Mám nějak, jak bych to řekl, mám nějak sucho v puse. Už mám dneska druhého Rockstara, že jo. Poprvé byl, jak to byl, poprvé byl. No. Jo, takže poprvé byl modrý a teď byl oranžový. Takže tady vám pak vybere osobní stránky, firemní stránky, e-shop. Vy si dáte osobní stránku. To je blbé, když si dáte, jako, dejte si co chcete, ale já tady dávám. Takže tady si vybereme šablonu a něco, co fakt vypadá nějak dobře. Hele, tady jo, třeba. Dáte, vyberte si prostě šablonu, ale pak si normálně můžete dát i svůj. Dáte zvolit. Snad tady kouká naše učitelka. Nebo pan ředitel. To by bylo průfem. On by pak zjistil, že furt dělám padlata. Takže, pane řediteli, to je první. Abych neměl průfem. Tam. Takhle se jim furt. Proč mám růžové sluchátka? To protože se mi v nich dobře potí. Ne, kecám. Růžovou mám rád, mám je počili od mamky. No. Může to trvat i několik desítek vteřin. Takže Acer Aspire One, to mě napadlo, protože mamka si koupila teď počítač, je to Acer Aspire Vanko, červené barvy mám za to, jo, červené barvy. Má ho chráním heslám, třeba nevím, možná Aspire One, nevím. Teď si založím vážně kanál, někým musím si to nechat ověřit. No. A se nám odšlo. Tak.
jsem zpátky. Takže, webnode, všechny právě. Fakt, nevím, jestli to načte. Dva adminy nebo dvě adminky, admina. Prostě 2 lidi hledám, který mi budou adminovat. No, budeme dokonce 3 a já z toho chci vlastně, bych to řekl, složit tým. No, a ten tým vlastně budu já a ta adminka, nebo admin, nebo 2 admini, nebo 2 adminky, nebo smícha, jo. Ale, takže teď si vám to načte takhle. A fakt, kdyby se někdo... A hnedka po internetu si vám načte tohleto. Ale já už vám nebudu ukazovat, jak s tím, protože vy si už asi myslím na to přijdete. A je prostě zahájit editaci webu, tak, tady dáte kříže, můžete tam psát, dávat si jazyky různý, jo, no a asi myslím, že snad jsem vám pomohl a jo, pak jak se tvoří ten, že jak to budu na tohle. No, snad, bych to řekl. No, doufám, že jsem vám pomohl. A že mi dáte vlastně aspoň ten like a aspoň ten odběr. Takže tím se váma končím a čus.